Který je promotrem tady té desky hudbu? Ano. Děkujeme za Ježka. Už máme druhého takového Ježka. Asi 14 dní zpátky jsme dostali Ježkův dort. Což je takový ten chatkův dort, ale Ježkův dort. Dobře, řekneš něco? Dobrý večer, vážení přátelé, dobré hudby. Já jsem vlastně velmi poctěn tím, že můžu polít Ježka. Jednak jsem to ještě nikdy nedělal a druhá si velmi vážím člověka, který natočil tu desku. Navíc si vážím lidi, kteří se na tom podílejí, protože mám pocit, že to je to nejdůležitější, to umění obklopit se dobrými lidmi, ale já se s Tomem neznám ještě moc dlouho. Jsou to dva dny vlastně takového čirého setkávání. Ale myslím si, že s naprosto čistým svědomím, protože se zítra znova uvidíme, já si ho zkontroluji po bujarém dnešku, ale s čistým svědomím můžu prohlásit, že jsem poznal dobrého člověka a že to nejde cítit jenom z té hudby, ale z tvojí přítomnosti kdekoliv, protože prostě jsem rád, že jsem tě poznal a přeju tobě, tvojí kapele, producentovi, manažerovi, všem, kteří se na tobě podílejí a na kterých se podílíš ty, aby těch 10 bylo co nejvíc, jako těch bodlinek na tom Ježkovi. A aby nepíchal. Takže, jako píkariéra. A tak dále a tak podobně, ale to já, tak já to otevřu asi, ne? Já bych ještě teda ještě. Ano. Já bych to ještě poděkoval všem lidem, kteří se na té desce podívali, protože je jich hodně, je to moje kapela. Ondra Jurásek, Martin Hrabal a František Valena. Je to Lukáš Chromek, který nám tu desku produkoval. A určitě bychom se tady všichni nesešli, kdyby nám tři klipy neudělal Adam Opička z Endflux, takže děkujeme moc. Všem ostatním. Děkujeme, že to počíme. Ale to je to.